zdarmanej. No prostě věci takový. Každej z nás to jinak má, nevesmí ten pospíchá. Záleží na každém, kdo jak si to namíchá. We'll be right back.
Já přesto vidím zatím ženu, která má ráda pivo a pár sester akordů. Naštěstí však oště přijímá dáma, která šestým tahem dává mal. Dobrá forma vážně není fáma, 21. srpna já se mohu smát. Aleksa, věříte mi, Venez potakoval hejto, jezikor to akorky.
případ. Jo, černý levý jsou.